Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování nové série od Legendary Card s názvem Records, rekordy české extraligy, který mapuje dobu od roku 94 do roku 2021. Měli jsme mít 8 boxů, v každém boxu jsou vždycky 4 karty v magnetickém holderu. No tam, když jsme měli mít jednu jedničkovou kartu, ale to vypadá. Tak se na to jdem podívat. Omlouvte vždycky, když tak moji neznalost extraligy, ale u těch rekordů bych snad ty jména měl znát. Takhle to vypadá. A teď jak to rozděláme. Takže první karta je Numbers. Nejvíce vyhraných nejvíce vychytaných výher v kariéře Roman Málek. Gold verze 1920. Stejný insert je Richard Král, akorát v red variantě, nejvíce vítězných gólů 57. A ne, tu máme jedničkovou kartu Viktor Hýbl z Litvínova. Paráda Records. Znovu Viktor Hýbl z mých oblíbených hráčů. A jako další tu máme Game Use Stick Richarda Krále za 13. Super. 20 z 20, Richard Král. On dlouho panoval v extralize. Takže první box, hodně slušný. Box číslo 2, to budu nechávat mimo obrazovku, abyste neviděli vždycky tu kartu pod tím. Takže první je řadová karta, to základní Tomáš Vlasák, 4 z 20. Cup Recorders David Hruška. 3 z 20. Další paráda je Václav Skuhravý. 2 z 5. To je Emerald varianta. A Game Use Stick máme další super kartu. Pro mě určitě, protože to rodák ze Šumperka. Jiří Dopita za Vsetín. 20 z 20. Jersey number. Paráda. Takže druhý box, druhá pecka. Za chvilku to na tom stole nebudu moc kde dávat a úplně bych nechtěl ty magnety dávat na sebe. Jsou to teda ABCV nebo BCW a už to nejsou ty, ve kterých jsme mohli extraligu vydat z těch českých. Což tyhle mi přijdou trošku lepší. Tak jdem na to. Třetí box. Pin numbers a nejvíce přeskylovkový kol Tomáš Vlasák, 89. Už nám tady nahoru. Teď tu máme Playoff Records, Jan Lašák, nejvíce odchytaných utkání v playoff. A je to 1 z 10, to red varianta. Potom tu máme Emerald variantu, a to je Aleš Píša, 2 z 5. A máme podpis Playoff Records a je to Viktor Ujčík za Vítkovice. Nejvíce gólů v playoff, 54 gólů, 3 z 13 podpis Viktora Ujčíka, no, jsou superména teda. A jdeme na čtvrtý box. František Kučera, 20 z 20. Cup Recorders. Alexej Jašin v red variantě je 2 z 10. To opatrně začnu si pokládat na sebe, úplně nechci. Tak. Numbers nejvíce bodů v jedné sezóně 83, Martin Ružička v Emerald variantě 2 z 5. Druhá Emerald.
A pak tu máme další podpis a nejvíce utkání odchytaných v kariéře a je to Marek Pinc za Liberec. A je to 6 ze 13. 537 odchytaných utkání v naší nejvyšší soutěži. Rekordy základní části, jsem si ověřil ten název, jsou tyhle a pak playoff, jsou ty playoff records a tady je nejvíce odehraných utkání bez přerušení 301 Martin Čakajík z Liberce a je to ta gold varianta 19-20. Pak tu máme red variantu records, ta red variantu té základní karty Roman Horák starší z Femaxu Havířov. 4 z 10. Playoff records. Jiří Dopita, 5, super. 1 z 20. Paráda. Dívejte se na to. Game Used Gear, Dominik Hašek. 6 z 10. Paráda, red varianta. Krásný kousek výstroje. Klidně pište vaše tipy, z jaké části to je, jestli to vyrážet či klapačka nebo beton. To nepoznám, ale krása. Nádherná karta. Dopita král, Dominik Hašek. Rekordy základní části. Nejvíce bodů v kariéře Viktor Hýbl, 878, 1920. Gold varianta. Playoff records. Ondřej Kratina. 1 z 20 a nejvíce utkání v playoff, 201 utkání, Ondra Kratina. Pak tady máme parádní red variantu a je to Dominik Hašek, 4 z 10, desítkový Dominik Hašek. Můžeme posunout Tomáše Vlasáka, určitě odpustí. A podpis je Martin Růžička, v základní variantě z Kocáru. 13, první karta z 13, první z těch podpisů. Rekordy základní části. Petr Sýkora, nejvíce přesilovkových gólů v kariéře. 90, je to 19 z 20. Playoff records. Emerald, Šimon Hrubec, 5 z 5. Opět legend, opět rekordy základní části, ale v té podepsané variantě opět tu máme Viktora Hýbla, nejvíce přesilivkový gorů kariéře, 127. A podpis Viktora Hýbla, 6 z 13, druhý tenhle podpis. A máme tu poprvé kartu Coaches and Captains v Emerald variantě, 4 z 5. A je to dvojce Střince, Václav Varaďa, Martin Adamský. Má vlastně to emeraldové lemování, vypadá to velice zajímavě. Tak. A poslední box. Se nám bude ukrývat ještě nějaký podpis. Nebo opět ty trenéry s kapitány. Rekordy základní části. Poprvé Jaroslav Balaštík. Přesilovkové góly 119. 19 z 20. Rekordy té red variantě. A Pavel Francouz. Nejvíce vychytaných výher v jedné sezóně. 9 z 10. Pavel Francouz. A ještě jednou tu máme Pavla Francouze. A to na podpisu za Litvínov. První z 13, ještě první z těch podpisů, stejně jako Martin Růžička. A poslední kartou caseu je opět, jak jsem typoval, Coaches and Captains. A je to dvojce ze Sparty, František Výborný a František Kučera v té gold variantě 16 z 20.
Tak co na to říkáte? Já jsem teda se trošku bál, že to bude horší a tenhle výsledek je absolutně super. Krásné stickerty, Richard Král, Jiří Dopita a červený Dominik Hašek, desítkový Dominik Hašek i na té základní variantě 4 z 10. Jedničková karta byl Viktor Hýbl z Litvínova. No, Emerald Karet, podpisy Ujčík, Hýbl, Pins, Francouz, Ružička. Jsem spokojený. Kouče jsem Captains, malinko slabší karta, ale tak pěkné provedení, 4 z 5. Za mě super, tohle se povedlo. Hodně těch Emerald Karet, ale tady ty Game Used Gear a Game Used Stick jsou super. Tak my si dáme soutěž, zasoutěžíme si o NHL produkty. A to konkrétně o tyhle blástry UPG Platinum, o které můžete soutěžit tyto prázdniny. A stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na dotaz v tomto videu, za který získáte jeden hlas. Pokud byste odpověděli i na další videa během prázdnin, získáváte více hlasů a vaše šance získat Blaster Platinum se násobí. Máme celkem 3 tyhle Platinum, takže jsou 3 výherci, většinou losujeme jeden hobby box, ale teďka na prázdniny jsme vzali 3 Platinum Blastery, ať se to malinko změní. Záhy si zase dáme asi nějaký box, uvidím ještě. A otázka, na kterou musíte odpovědět, se vám ukáže teďka na obrazovce. Já se budu těšit na vaše názory a budu se těšit na vaši aktivitu na webu, kde najdete všechny karty z tohle caseu k dispozici. Asi dáme všechno formou aukce, nějaké asi od vyšší částky, ale všechno by mělo být formou aukce, takže nemusíte se bát, že vám to někdo vykoupí, máte šanci všichni stejnou se účastnit aukce a kartu získat. To je do mě vše, mějte se krásně, ahoj.